Klajce, leď! Žít jako člověk, tím lepším být, pracovat pilně, přestat už pít, líbat svou ženu, rodiče ctít, dětem svým příkladem jít. Můj bratře v bílém, pomoz mi chtít, pomoz mi hledat, pomoz mi chtít, pomoz mi dávat, pomoz mi brát, pomoz mi zas rovně stát. Měli jste přijet dva? Kde je Muclinger? Ale se mnou žádnej Muclinger nepřijel. Já se jmenuji Okrouhlický, ale říkají mi táta, máma. Tak kde je ten Muclinger? Znám plno uvědomělých, co pijou jako duhy, pane Okrouhlický. Ale žádnýho Muclingera neznám. Ty neznáš Láďu Muclingera? Toho slavního špilmachra s dělovou ránou a milimetrovou přihrávkou? Co pak nečteš noviny? Noviny nemají jenom zadní stránku, pane Okrouhlický. Táto, mámo, žádnej Okrouhlický. No, zvykneš si. Milý strýčku, píšu ti hned po příjezdu do lázní. Cesta byla dobrá, přijali mě hezky. Sanatorium je moderní, dobře vybavené, pokoje dvoulůžkové, se vším komfortem. Tady se nekouří. Jakmile podepíšete léčebný řád, budou vám za podobné přestupky uděleny černé body. A jeden černý bod ruší 2 červené. To jsou podivné počty. Proč myslíte? Při poměru 1:1 byste si zakouřil, pak byste vzorně ustlal a skóre by se nezměnilo. Trest by přestal být trestem. Kde je Muclinger? Nevím, co je vám k smíchu. Já se ještě můžu smát, kdy já chci. To je zajímavé. Proč pak? Protože jsem ještě nepodepsal léčebný řád. Za odmlouvání hlavnímu ošetřovateli jsou 3 černé body. A hlavním ošetřovatelem jsem tady já, Bohuslav Masák. Tady mi podepište léčebný řád. Miloš Lexa, 2 černé body za kouření na pokoji. Počkejte, ale to je přece nespravedlivý. Za odmlouvání vám připisují 3 černé body. To je celkem 5. Začínáte hezky, Lexa.